Tadyhle na té stavební buňce, který říkáme Irena, jsou jména všech dobrovolníků, kteří strávili na brigádách ve Veldově mlýně svůj čas. Je to okolo asi 100 jmén našich dobrovolníků, kterých si opravdu velmi vážíme. Takže my vnímáme ten příběh, který je s tímhle objektem spojený, jako příběh velkého odpuštění a tolerance, protože Vidla Štěpánek, který tady žil do roku 2015, měl nepsané právo prostě ten dům užívat bez vody, bez kanalizace, bez jakýchkoliv zásahů, ale obec ho tady prostě nechala žít a tolerovala ho. Všichni obyvatelé tolerovali i jeho jinakost, protože on byl pravděpodobně transexuál, rád se oblíkal do ženského oblečení a maloval se a tak. A teďka tady různými aktivitami vybíráme peníze na to, aby jsme dali tomu domu nový život a prostě, aby ten dům fungoval a žil. Myšlenka, která padá úplně nejdál, je jistebnická fungující kavárna, která nabízí svým návštěvníkům kulturu, přednášky, divadlo a podobně. Prostě takový jako vzdělání, podprahové vzdělání. Myslím si, že v Impact Hubu mi ukázali, jak si poskládat vůbec plán pro další roky fungování, aby to mělo smysl, aby nám to úplně jakoby neubylo časově a vlastně, aby jsme furt měli energii pokračovat. A pak, takže hlavní myšlenka, jak to organizovat a hlavně, že celý ten projekt má smysl a má smysl v něm pokračovat.